necháme si dlaně u rameny, dáme si, ať máme uvolněné lokty a spíše stáčíme dozadu. Kolena máme pod kyčlemi, pevný střed těla, pevný břicho, pevná záda, neprohýbám v bedrech. Dozadu vystrkujeme zadek, temeno hlavy dopředu. Teď půjdeme s výdechem pravou nohu v pokrčení nahoru, čtyřikrát přímo hore. Hlídám si u toho opravdu ty záda zpevněný. A potom půjdeme čtyřikrát do strany. Pohled stranou, šikmo. Pak spojíme a jdeme kroužit těmi nohami. Čtyřikrát jeden směr. A čtyřikrát na druhou stranu. Povolíme a vystřídáme. Nejprve jdeme zase s výdechem v pokrčení hore. Čtyřikrát do strany. Po celou dobu co nejstabilnější tělo, co nejmenší souhyb, uvolněný lokty. A zase ty dva pohyby spojíme, jdeme do kruhu. Čtyři a čtyři. Potom srovnáme kočku, protáhnu pravou nohu a jdeme s výdechem v prodloužení. Čtyřikrát nahoru. Pak necháme nohu stranou hore a jdeme s ní do strany. Mírně stranou čtyřikrát. Povolíme a zase vystřídáme. Vytáhneme. Prodloužíme a jdeme čtyřikrát hore. Necháme nožku hore a jdeme stranou. A povolíme. Pomalu přejdeme na bok, na předloktí. Hlídáme si rameno od ucha, loket v úrovni ramene. Nožky pokrčíme, kolena. Šikmo, před kyčlemi, ne úplně kolmo, ale šikmo. Paty pod zadečkem. Nadvedneme chodidla, pořád si hlídám žebra, ať nepropadávám, ale jsme v co největším napřímení. Stahujeme pánem dolů, hlavu vytahujeme nahoru a jdeme jenom s výdechem otvírat koleno. Šestkrát jenom tak. A teď šestkrát půjdeme otevřít, protáhnout, pokrčit a zavřít. Ještě pět. Ještě čtyři. Ještě tři. Ještě dva. Naposledy. A povolíme. Prodloužíme si spodní paži, opřeme hlavu. O prodlouženou paži, nožky protáhneme, hlídáme se, ať máme chodidla, kolena, kyčle, ramena, hlavu, prodloužení, opravdu výjedné přímice. Pevný střed těla, stahujeme dozadu a dolů tu kost křížovou. Mezi žebry, kyčlemi, nejlépe mezera, úplně jsme přilepený, nemáme tam povolený ten střed. A zkusíme s výdechem malý pohyb nahoru. Není to žádný švih, zase šestkrát. Po šesti zastojíme nahoře a ještě zkusíme šestkrát jenom tu horní nožku. Volná ruka, horní rameno, stažený od ucha. Teď zastavíme a ještě zkusíme nůžky. Zastaňme těsně nad zemí a zkusíme s výdechem vytáhnout hore. Pomalu položíme, necháme furt ty nožky těsně nad zemí u sebe a ještě s výdechem zkusíme přitahovat kolena.
Protáhneme nožky, položíme na zem, spodní paži dáme dopředu, horní vytáhneme hore. A teď ta jednodušší varianta, zkusíme s výdechem zvednout se na předloktí, pokrčím nohy, přitáhnu, rameno si hlídá, pokucha, nádech vracím zpátky. A výdech. Nádech, vracíme úplně na ten bok, s výdechem, žádný švih. Pokud by vám tenhle ten cvik nestačil, chcete se ho stížit, můžete si ho zkusit ještě s protaženýma nožkama. Půjdeme ještě dva. A povolíme, pomaličku se položíme na záda. Necháme chodidla kola na šířce kyčlí. Paty přiblížíme zadku. Nejprve neutrální postavení, netlačíte bedra do podložky, nejste tam extrémně prohnutý. Opravdu se snažíte hlídat to přirozené zakřívení vaší páteře, že berní oblouky stáčíte pořád k úrovni vaší pánve, ramena, lopatky v podložce. Teď s výdechem obtiskněte bedra, přibližujte kostr směrem k patám, nezvedejte ramena. Pojďte jenom pomaličku rolovat nahoru, zastavte nahoře v pánevní ústě. Délka břicha, délka zad. Vytavíte kolena šikmo do dálky a jdeme jenom s nádechem v tom prodloužení klesat zadkem k zemi a s výdechem zvedáme hore. Šestkrát opakujeme. Teď budeme přidávat, když půjdeme nahoru, kolena jdou od sebe a dolů zase zavíráme k sobě. Pak jenom změníme a půjdeme dolů kolenama od sebe a zavíráme nahoře. Zastavíme nahoře, srovnáme chodidla a dáme si výdechem střídavě v pokrčení obloukem zvedat nohy. Teď tam pravou nohou půjdeme v pokrčení hore, protáhnu šikmo, pokrčím, položím, vystřídám. Můžete si to i stížit, že ty paže dáte hore do předpaže. Co nejstabilnější tělo, pohyb jenom té nohy, neklesávám páne, nepadávám zadek k zemi. Rozstřídáme ještě pravou levou. Pak zastavíme ještě pravou nožku nahoře, protáhnu a s výdechem klesá dolů, nádech nahoru. Ještě pět, čtyři, tři, dva, poslední a to samé na druhou. Nejprve ale pokrčím, obloukem položím, když se stabilní pán, vystřídám, propnu fajfka a výdech dolů, nádech nahoru. Potom zase pokrčím, obloukem položím, nadechnu, s výdechem pomaličku rolujeme obratel po obratu, nadechneme, natáhneme nožky. Pokud nebude mít sílu jít plynule bez švihu nahoru rolování, můžete si pokrčit nožky, zvednout a jít přes bok a dost to budete trošičku zase stížit. Výdejte si, netlačte bedra, opravdu zase to napřímení, nadechněte a pojďte pomaličku bez švihu. S výdechem obratel po obratli nahoru do sedu. A pomalu přejdeme na druhý bok. Protáhneme nožky, spodní paži protáhnu, zase vytáhneme nohy do dálky, hlídáme si mezi kyčlemi žebry ten prostor, chodidla, kolena, kyčle, jedna rovina a jdeme si s výdechem nahoru.
Zastejme nahoře, potom horní noha. Potom půjdeme nůžky. Zastavíme výdech, kona přitahujeme. Pohodně. Vedneme se na předloktí, pokrčíme nohy, šikmo pod kyčlemi, paty, nadzvedneme chodidla. S výdechem otvírám koleno a zavírám, vydám se rameno od ucha, žebra vytažený, stahujeme pánev dolů, hrudník nahoru. Potom přidáme, že se otvíráme čtyřikrát nožky. To povolíme. Opřed loktí, nožky. Jdeme zase nejprve jednodušší variantu. Zkusíme s výdechem čtyřikrát, jenom s pokrčenýma nožkama vracíme zpátky na bok. Pokud nám to nestačí, můžeme si přidat ty nožky do prodloužení. Po celou dobu se snažíme hlídat rameno od ucha. A potom povolíme. Položíme se na záda. Pomalečku uvolníme, prodýcháme. Měli bychom cítit zadeček, štítný břišní, boky.